povedl se mi prosit dokonalý dort. Lidičky, vrhněte se na něj. Určitě nám bude chutnat. Hele, to největší patro je moje. Jo, to je opravdová lahůdka. Co jste to nadělali? Tak za to budete muset odpovídat. Kde to jsme? Co se stalo? To se brzy dozvíme. Páni, obrovské čokoládové hranolky! Kéž bych mohla říct to samé o svojí malinkaté porcičce. Ještě, že mám větší balení. Ale je tu alespoň jedna výhoda. Ty sladké hranolky s ním rychleji než kdokoliv jiný. To se nedá moc považovat za výhodu. Hej, co si myslíš, že děláš, Kate? O, podívej se na Mary. Dostala jsem geniální nápad. Musím k tím hranolkám přidat sladké sirupy. Jen si podívejte, k čemu tě to vypadá. Už teď se mi zbíhají sliny. Jo, je to skvělý. Opravdové sladůčké mistrovské dílo. Mary, co je to s tebou? Nemohla jsem to dál vydržet, promiňte. Chci je sníst všechny najednou. Jsem rád, že jsi to nakonec dojedla. Takže teď se jde na mě. To je skvělá zpráva. Jak čokoládové. Je to velmi bohatá chuť. O ne, myslím, že ty hranolky každou chvíli spadnou. Opatrně tedy. Musíš si dát pozor na hlavu. Chudák, dostal pěknou ránu. To jsou krásné hvězdičky. Prosím, řekněte mi, že se mi to všechno jen zdá. Obávám se, že ne. Lidi, to jsou skutečné chobotnice. Fuj, teď mám celý prst od slizu. Fuj, jo. Neměl jsem na to šahat. Hnus. Mně je z toho tak špatně. Radši zavřu oči a pokusím se svou porci rychle spolknout. Myslím, že při žvíkání bych neměla dýchat, abych necítila ten strašný smrad. Pane bože, to je nechutný! Stěží jsem to spolkla. Fuh, myslím, že je to všechno. Zvládla jsem to. Tedy teď si nasadí ty. Hodně štěstí. To se mi rozhodně bude hodit. Jen se podívejte, jak nechutně se ta chapadla hejbou. Určitě mají odpornou chuť. Navíc jsou dost tuhá. Nemůžu ani ukousnout. Konečně se mi to povedlo. Víte, vypadá to docela jako špagety, ale fakt je vypadá. Tedy dej si dohromady, ještě jsi to nedojedl. Máš pravdu, neměl bych otálet. Musí si všechno, co zbylo najednou. Bude to tak jednodušší. Je mi špatně. Co tu děláš, Kate? Syrovou chobotnici fakt jíst nebudu, takže si ji budu muset osmáhnout. Plynový hořek mi v tom pomůže. Myslím, že to funguje. Podívejte, chapadlo dostávají pěknou křupavou kůrku. Vypadá to výborně. Nikdy jsem si nemyslel, že něco takového povím. No je čas ochutnat mojí delikatesku. Vypadá to, že se chobotnice hezky osmažila. A je to docela dobrý. Chutná mi to. Dám si ještě. To je skvělý. Tohle jídlo by mohlo být v těch nejlepších restauracích na světě. Páni, jsi fakt dobrá, Kate. Co to všichni děláte? To je maličkatá porce. Škoda. Všichni se podívejte sem. Máte čemu závidět. Páni Mary, co to máš? Co pak to nevidíš? Je to obrovský meloun. Mně se tak líbí. Prostě zatíčko. Proč je ke mně život tak nespravedlivý? Někdo dostane mega meloun a já malý bombonek, který ještě ke všemu dost tvrdý. Mohla bych se na ně vylámat zuby. Kate, jsi si jistá, že ho chytíš? Oj, zdá se, že přecenila své schopnosti. To teda ne. Nakonec jsem ho stejně chytila. Konečně můžu sníst svou porci, zasloužím si to. Myslím, že je čas, abych si taky dal svačinu. Dostanu z melonu kůru ostrým nožem, abych se mohl dostat k té dužině. Tak, tak, jsem to docela dobrý. Jednou bych se mohl nechat zaměstnat jako loupač melounu. A šťavnatá dužinka je tu. To je nádhera. Super. Nesnažil jsem se zbytečně. Stalo to za to. Je čas to ukončit. A je to, bylo to vynikající. A jak se mám já dostat ke šťavnaté dužině? Možná rozbít melon kladivem? Jo, tu máš. Páni, mám docela dobrou ránu. Povedlo se. Páni, to jsme od tebe nečekali, Mary. To
zlomnicení mám navíc. Mimochodem, právě jsem dostala geniální nápad. Musím si udělat melonové smoothie. Páni, něco takového jsem ještě neviděl. Všechno jednou poprvé tedy. Ty to fakt všechno vypiješ? Určitě to nebude problém. Hlavně nepřevrhnout obrovskou sklenici. Jo, máš pravdu, Mary. Měla bys být hodně opatrná. Hele, já ti radši pomůžu. Je tak těžká. Stěží, udržím. Tede, co to děláš? Všechno se mi valí z pusy. Promiň, ta sklenice byla moc těžká. Nemohu se jí udržet. No a tady máš, vezmi si, co zbylo. Dej ty ruce pryč. Tvoji pomoc už nepotřebuju, díky. Kate, no já to nemůžu. Můžeš. Páni, obrovský belík čokoládových bonbonů. A je celý jen a jen můj. To je nespravedlnost. Moje porce je 10x menší. Ty máš ještě štěstí. Koukni se sem. Je mi z toho mizerně. Jako vždycky jsem toho dostala nejmíň. Tyhle mini bonbonky nemůžu ani vzít do rukou. Musí použít pinzetu. Doufám, že ucítím jejich chuť. Něco tam je, ale je to doslaví. Nebudu s tím otálet. Musím si je všechny nasypat do pusy. To už je lepší. Teď už cítím tu čokoládu. Už se nemůžu udržet. Je čas, abych i já chutnal se bonbonky. Mňam. Poznal bych tuhle chuť tisíce chutí. Jsem z toho úplně vedle. Když jím čokoládu, prostě se nedokážu ovládat. No, tolik se mi rozsypal mimo pusu. Musím je všechny sebrat. 3, 2, 1. A je to, končím. A tady ještě jeden bonbon. Málo jsem ho přehledl. Teď ty, Mary. Už jsem začala. Ale nemůžu rozkousnout ani jeden bonbon. Tak dost už mě to nebaví. Budu si muset vzít pilu. Jsem si jistá, že si jí pomocí to zvládnu. O, podívejte, já věděla, že to vyjde. Konečně. Tede, myslíš, že to samé, co já? Nádhera. Nikdy jsem neochutnala nic lepšího. Hej, kamarádi, kam jste šli? A kde jsou mé bonbony? No tak stůjte! Mary nás viděla, musíme zrychlit. Stejně vás dostanu. Radši se pěkně zdejte. To nás ani ve snu nenapadne. Nikdy jsem neviděla tak malou sklenici Nutelly. Myslím, že toho se taky ještě nikdy neviděla, Mary. Zvedni hlavu. Opravdu se mi usnalo štěstí? Jak dlouho jsem čekala na svou obrovskou porci a teď nadešel její čas? Neodkládejme příjemný okamžik. Chci ochutnat tu Nutellu hned teď. Je božská. Ani já ji neodmítnu. I když je moje porce malá, stejně jí sním. Jsem si jistá, že je stejně tak dobrá jako ta tvoje, Kate. Jo, pravá Nutella, moje oblíbená. Zkusím vylízet celou sklenici. Až na to, že je tak malá, že se do ní nevejde ani můj jazyk. Ale já to stejně nevzdám. Všechen obsah sklenice musí skončit v mý puse a tečka. Mary, bacha, aby si celou nespolkla. Neboj, vidíš, zvedla jsem to. Bravo, ty jsi teda šikovná, úplný profík. Pokusím se zapatlat, i když uznám, že to bude hodně těžký. I když nemám ve zvyku se bát obtížností. Jo, je to vynikající. Už je to dlouho, co jsem naposledy cítil tuhle chuť. Skvělý. Moje ruka se sama natahuje po další lžíci. Říkal jsem vám, že se nedokážu ovládat, když jim čokoládu. Čertu se lžící. Zkusím to jíst rukou. Chutná to tak mnohem líp a je to mnohem pohodlnější. Sakra. V té sklenici mi uvízla ruka. To je smůla. Tedy, uklidni se prosím. My ti hnedka pomůžeme. Blbá sklenice. Nemůžu jí sundat. Fuh, konečně se to povedlo. Je celá čokolády. Já si jí chci tak dát. Jestli se skončili, nechte mě si jí zaplavat. Už mám na sebe plavky. Co to dělá? Zdá se mi to, nebo se Kate zaseknula v tom vědru. Páni. Obávám se, že toho se jí hodně mstilo. Málem jsem se udusila. To je štěstí, že už jde kolem tolik čokolády. Ještě chvíli si takhle poležím.
Jaký produkt z toho, co jsme dneska viděli, se vám líbil nejvíc? Čekáme naše odpovědi pod videem. V našich nových videích určitě použijeme ty nejoblíbenější. Mezitím dokoukejte ještě tohle. Čeká vás ještě několik nepovedených záběrů. Brzy zase na viděnou, ahoj!